Medium Business Insider píše, že to zabralo dvě desítky let, než v RF postavili první ponorku zastupující třídu Jaseň. První taková vstoupila do služby v roce 2013, pak se tempo zrychlilo a další dvě submaríny této třídy se do služby dostaly v roce 2021. Důstojníci Aliance o ní hovoří s respektem. Toto je kanál Plesk, Vladimír Franta u mikrofonu a info ze světa techniky. Hmm. Čtvrté plavidlo by se mělo připojit k flotile tento měsíc. Doplňuji, již se tak stalo. No a cituji dále, pět dalších bylo spuštěno na vodu nebo je ve výstavbě. Konec citátu. Celkem se počítá z 12 plavidly. Na rovinku si řekněme, že ponorná plavidla jsou to s jaderným pohonem a aliance je musí mít každopádně v merku. Plavidla mají zlepšený sonar, dále v podstatě kompaktní jaderný reaktor, ale co je zřejmě vůbec nejzajímavější je fakt, že toto subakvatické plavidlo je stonést nejen protilodní střely, ale také pozemní, samozřejmě je řízené, což je dle Business Insideru relativně nová schopnost. Dál si to možná věci znalý čtenář médií asi umí představit, co tato novinka patrně znamená. Business Insider to vlastně dále i konkrétně píše, já se zde omezím na to, že ponorky po té první nesou označení ještě M, znamenající modernizované. Business Insider cituje obavu hodnostářů z že to bude o kapičku ještě hustší, pokud do svého armamentária ponorky obdrží střely Cirkon. Letej hypersonickými rychlostmi, kombinace tichého chodu ponorky a její naježenost uvedenými střelami zničí relevantní argument. Tak to aspoň nějak líčí mnou citované médium. Zdroj také udává, že tyto submaríny křižují Atlantik po celé týdny nenalezeny. Kdo by se jim chtěl dostat na kobylku, ať počítá s tím, že jejich stopu je lze snadno ztratit. Jaseně mají držet patrolu jak v Severním oceánu, tak v Pacifiku a pro alianci jsou neskrývanou výzvou. Honorky obecně patří tradičně mezi nejsofistikovanější komplexní systémy a bývají odznakem pokročilosti hospodářství země. Integrují řadu technologií, které by byly nemyslitelné bez dobře fungujícího průmyslu a ekonomiky. Slýchával jsem, že svou složitostí snesou srovnání s kosmickými loděmi. Jejich vývoj i stavba trvají roky. Business Insider zopakují tvrdí, že v RF v tomto smyslu nabrali tempo. Zdroj je také další odborníky, kteří se vyslovili k tomu, že sféra ponorek v RF je samostatnou kapitolou, která znaky degradace rozhodně nenese, ba právě naopak. Zaplesk doplňuje, že o raketě Zirkon nebo Cirkon píší, že je protilodní hypersonická, má dosahovat osminásobku rychlosti zvuku, start umožní raketový motor na tuhé pohony látky, během letu pohon obstarává motor náporový. Konstrukce zahrnuje technologie Stealth. Systém navádění bude třeba jednou zveřejněn, no a víme, že dolet by měl být kolem tisíce kilometrů. Tak, jestli může být na ponorkách něco v úvozovkách sympatické, pak na této je to fakt, že má disponovat záchranným modulem pro celou posádku. Tož byl s vámi váš Vladimír Franta, přeji všem krásný prosincový den.